Je známou skutečností, že počet obyvatel Kopřivnice dlouhodobě klesá, a to už od roku 1991. Nejvyššího počtu obyvatel dosahovalo naše město v poslední dekádě 20. století z maximy okolo 24,5 tisíce obyvatel. Dnes je to téměř o 3 tisíce osob méně. K největšímu úbytku došlo v letech 2006 až 2010. Ke konci roku 2019 naše radnice eviduje 21 765 Kopřivničanů, včetně místních částí, což je tedy o 131 osob méně než v roce předchozím. Úbytek obyvatel je dán především migrací do okolních obcí nebo velkých měst jako Ostrava, Praha či Brno. V posledních letech lze také zaznamenat trend, že se část lidí stěhuje právě do menších obcí, kde obyvatel přibývá, jako například do Závišic, Ženklavy, Liboště, Tiché, a také v našich místních částech žije v posledních letech o něco více osob. Je to především díky levnějším pozemkům pro rodinnou výstavbu. Stále tedy platí, že víc lidí z města odchází, než se do něj stěhuje. Z Kopřivnice se v loni odstěhovalo 459 osob a 261 se přistěhovalo, což je o něco lepší výsledek než v předchozím roce. Třetím rokem dochází k poklesu v počtu osob s úřední adresou na radnici. Aktuálně je tam evidováno 1317 lidí. V Kopřivnici se v loni narodilo 247 dětí, tedy o 15 méně než v roce 2018, a počet zemřelých, tedy 220, je shodný s předchozím rokem. Ekonomická stabilita Kopřivnice je značně závislá na stavu automobilového průmyslu, ve kterém se pohybuje většina velkých zaměstnanců na území našeho města.